No tak čaute ľudia, dneska si ideme reakciu na Mixaka. Čakajte, reklama tu je. Čakajte ľudia, reklama. Na svoju batériu. Tohle je můj tým v FC Mobile. Mám Mbappého. Takéhoto Mbappého, čo tam bol ten 106 rating, takého by som chcel. Ale jenom trapnou verzi z 92 hodnocením. Co on má 92? V balíčcích teď padají hráči jako 109 Henry, Gullit. Toho Andyho 109 mám. Nebo Potom David mám Beckham. aj A dokonce Beckhama mám. i takovej Antony. Toho Má tuhle Antonyho mám. 106 rated kartičku. A ľudia, keby ste sa pýtali, keď som ešte netočil to video na to FC Mobile, tak ešte som tam nemal tých hráčov, lebo ešte takéto karty tam neprišli. Dobre ľudia, lebo mne padli a rating mám, môj tým má rating 116. Joši, tenhle tým prostě potřebuje vylepšit a tak dneska otevřu raketu Team of the Season balíčku, ale je tady jeden problém. Keď je taký problém, že jemu nemôže padnúť 109, lebo to som si kúpil za tých 15 000 gemov. Abych mohl otevřít balíček, musím vždy uhodnout hráče podle klubu, za které hrál. Tak pojďme rovnou na prvního fotbalistu. A Neviem, Dembele. kdo je jako tohle? Brácho, tak tady jsou hodně pofidérní kluby. 2017, 18, znova 2018, 2019 i 2022. Ani jeden z těch klubů upřímně řečeno neznám. Doufám teda, že to nejsou nějaký známý celky a že se mi právě teď nesmějete dole v komentářích. Každopádně loga Neapole a Paříže samozřejmě poznávám a mezi těmihle dvěma kluby v roce 2025 přestoupil podle mě jenom jeden jediný fotbalista a to Kviča Kvaratskhelia. Tak se pojďme podívat, jestli to opravdu je tenhle Gruzínec a je to tak. Výborně, můžu otevřít první balíček. Obchod je aktuálně plnej. Team of the Season Pekosu. Oši, podívejte se, kolik tady reálně máme možností. Třeba tenhle tot stopek, co nám tady padne, kámo, brutální počet hráčů a ti nejlepší, co nám můžou padnout, jsou Van Basten, Thuram, Henry 109 nebo Gerrard 108. Hoši, co si budeme nalhávat, ti by se mi do týmu hodili, protože moje základní jedenáctka vypadá absolutně katastrofálně. Mimochodem na svém telefonu mám tenhle stylovej modrý kryt Mich Kouty. Jo hoši, vlasů už mi bohužel prostě moc nezbývá. Každopádně tenhle Mich Kouty obal na telefon si můžeš i ty koupit právě teď. A to na Real Geeku. Odkaz máš dole v popisku. A hoši, podívejte se, máme tam víc designů. Dokonce takhle i 2 fousíčky a ještě černý Mich Kouty. Tak na to mrkni odkaz dole v popisku. Teď už ale pozor, jdeme otevřít první balíček. Videl som raz na jednom videu, jak mám Mixako Kouty a to bylo také směšné. Kaoši, já jsem si vybral tenhle Unlimited Bundle, kde je jeden hráč s hodnocením 101 až 109 a podívejte se, jaký bangry tady můžeme ulovit. I třeba Dembele nebo Ševčenko by mi vůbec nevadili. Takže zaplatíme 2500 gemů a pojďme na to, můj první Team of the Season balíček v životě v FC Mobile. Proč tady vylez? Ľudia, toto je král. A prečo hrá za nejaký debilný tým? Ale král se volá. Alex Král, děláš si ze mě srandu? Kámo, mě chtějí nasrat, že on má vlasy a já ne, nebo co? Tyhle bez tak má taky kouty, jenom to zakrývá, vole. Dokonce se tady objevil i Jesse Lingard, který má jenom 74, ale tohle nás vůbec nezajímá. Hoši, my chceme vidět toho velkýho Team of the Season hráče, dejme animaci a jedeme, dejme tam 108 Dembele. Ľudia, počúvajte ma, v ďalšom videu si pôjdeme tiež otvoriť balíčky a hocičo FC Mobile a tak, dobre ľudia? Nebo nějakou raketu. Tu je hustá, Nizozemsko, Van Dijk, striker, kdo to je? Hroťák, nějaká ikona, ne, co to je? WTF, kdo to je? Ježiši Kriste. 102, když nejnižší rating nám mohl padnout 101 a ještě ke všemu Emega. O tom hráči jsem v životě ani neslyšel, hoši, reálně. Toto si nepozerajte, toto video nepozerajte toto video, môžete si ho pozerať, toto video už bude vystrihané a to nebude tam celé to video, dobre, bude, tak nepozerajte to moje, ale keď toto není, že originál,
toto je vystříhané, to není celé. Dobré, ľudia? Jestli ho taky neznáte, dejte teď like a odběr se zvonečkem. A jestli ho znáte, tak jste docela borci, protože kdo to vůbec je? Jediná pozitivní věc je, že aspoň můžeme vyhodit toho 92 Mbappého, takže tam toho Emegu přetáhneme, běž tam chlape a máme první posilu v naší základní 11. Potřebujeme ale otevírat další balíčky a tak musím uhodnout i druhýho fotbalistu a tohle taky nevypadá zrovna jednoduše. Je tady dvakrát stejný klub Nantes, který vidím, ale nám hlavně podle mě pomůže zase ta Paříž na konci a Juventus. A já mám pocit, že z Paříže do Juventusu šel na hostování Kolo Muany, takže se budu modlit, že právě Kolo Muany to je, ale přece jenom šlo jenom o hostovačku, tak nejsem si úplně jistý, ale je to tam, let's go! Tohle se mi povedlo a tak za odměnu můžu otevřít nějaký další balíček a jak se na to tak koukám, extrémně bych rád otevřel Tots Shard Booster. Nevím, co jsou ty Tots Shardoši, to mi napište do komentářů. Nemám tušení, o co jde, ale mě zajímají tady ty hráči. Podívejte se. Ja by som chcel toho Van Bastena, Thuram, Henryho mám, Geobera, Dembeleho, neviem ešte koho, Marquinhosa, Ševčenka, Donnarummu, ja neviem, ale Donnarummu nemám, neviem, no potom si, no nemám. Ty vole, a co to je ten fialový Donnarumma tam? To jsem si ani nevšiml, co to je, ty vole? Jenomže hoši má... Toto je reklama na Pepsi. Čakáš šumenie bubliniek alebo nejakú popstar? Máme tady problém. Aktuálně mám pouze 700 gemů a 250 FC Mobile Pointů. To není úplně moc. Obávám se, že takhle už si žádnej balíček nekoupíme. A tak budu muset klasicky zainvestovat 129 korun do tady toho openingu. Dostaneme 850 pointů, 7000 gemů a nějaký coiny. Hoši, dokoukejte tohle video až do konce a zazdílejte ho jednomu vašemu kámošovi. Ať se mi... Ľudia, tak toto bolo všetko. Tak už čaute.